Já jako teoretik nejdříve spočítám různé kombinace přísad na atomární úrovni. V podstatě si stavím hmotu atom po atomu, rozhoduji, kde ty atomy budou, jaké bude jejich poměr těch různých chemických prvků a pro danou kombinaci těch chemických příměsí určím vlastnost toho materiálu. Kombinuji fyziku a materiálovou vědu, vyvíjíme nové materiály a já sám jsem tedy odborný fyzik vzděláním, ale hlavně teoretik. Takže jako moje oblast, ve které hlavně působím, jsou teoretické výpočty. Díky vývoji výpočetní techniky v posledních několika desítkách let je možný vlastnosti těch materiálů spočítat s dostatečnou přesností. Měli jsme projekt, ve kterém jsme vyvíjeli nový titanový slitiny pro implantáty. To znamená, že jako máme dlouhodobou vizi, čeho chceme dosáhnout, ale výsledky se většinou jako nedostaví během, řekněme, jednoho roku. To znamená, na tom systematicky pracujeme a máme dlouhodobý cíl, ke kterému jaksi postupujeme. Akademická prémie mě umožní to, že zapojíme do těch našich výpočtů dva nejnovější směry, které teďka se objevily. Jedním z nich jsou kvantové počítače. Je to nová technologie, která je velmi slibná pro budoucí rozvoj. Druhou tou oblastí, kterou bychom chtěli zkombinovat s těmi našimi výpočty, jsou nástroje umělé inteligence. To znamená například neuronové sítě, které nám zase umožní až 1000x zrychlit ty výpočty, které provádíme. Dá se říct, že jako fyzika byl takový jako můj sen už od dětství. Ještě to nebylo úplně zúžené na oblast jako konkrétně materiálu. Tak jak jsem se v průběhu střední školy dostal do kontaktu s těmi materiály a začal se zajímat o jejich vlastnosti, tak se vlastně můj záběr nebo ten cíl, čeho bych chtěl dosáhnout, zúžil právě jaksi na materiálovou vědu. A vysoká škola potom, kde jsem se věnoval přímo fyzice pevných látek, tak mě dala tu možnost se jaksi zabývat těmi materiály právě na té atomární úrovni. No a pak už se to tak nějak jako vyvíjelo. Pro mě je příroda velmi důležitá, jako určitá protiváha mé práci. A mám to štěstí, že bydlíme s rodinou v malé vesnici kousek od Brna obklopení Moravským krasem. Takže pokud chci, a to je to, co dělám zhruba tak asi každý druhý den, tak se s velkou chutí proběhnu v těch lesích, které máme kolem naší vesnice. A je to pro mě výborný relax a uvolnění. Já jednak si mohu vyčistit hlavu a jednak mě občas i napadnou nové věci, které by mě vlastně nenapadly, pokud, aspoň si to tak myslím, pokud bych se neproběhl tou hezkou přírodou, kterou tam máme.